Čus lidi, tady Studio Damage, já jsem Troca 2000 a je tady se mnou Bubu. Ahoj. A jsem rád, že vás mohu uvítat u další Studio Damage laborky. A opravdu jsme vyšli ven jenom proto, abychom pak mohli zase jít dovnitř, protože je to logický a nás strašně baví chodit. Jo. A mluvit taky, viď? Jo, už to natáčíme na potřetí. Protože vždycky se přeřeknu nebo něco. Vidím to na speciální díl jenom s mýma failama. No. A v tomhle tom díle bude zombie apokalypsa a budeme zjišťovat, jak dlouho to trvá, když se vůbec nebudete hýbat, než vás zabije zombík. No. Tak to nebudeme zdržovat a pustíme se do toho. A jsme tady. Tady to všechno budeme testovat. Tady bude Bubu zabit. Já? Proč já? Jasně. Jsi myslel, že se nechám zabít já? Proč já? Zvlátím tě. Ne. No, tak si na to zavřem. Přesně tak. Dobře, no. Můžete vidět, že je to tady celý z obsidiánu, aby se ta zombie apokalypsa nějak nešířila. No. Takže tamhle, jak jsou ty železné dveře, tadyhle zavřeme zombíka. A potom pustíme stopky a Bubu jim bude zabit. Dobře, a pokud se vám to bude líbit a jak vás znám, tak zabití Bubu se vám bude moc líbit, tak dejte like. Vyplatí se to. Přesně tak. A zároveň nám taky napište, co chcete, abychom testovali v příštím díle. Nebo v dalších 10 dílech, napište nám toho klidně víc. Vůbec nám to vadit nebude. No. Takže? No. Co pač? Bojíš se, že to bude něco proti tobě? No, trošku. No, tak jo. Mohlo by to být nebezpečný. Takže se do toho pustíme. Bubu se jde převlíct do bez oblečení. A já nám seženu nějakého kvalitního zombíka. Tak jo. Náš obětní beránek pan Bubu je připraven. No, nevím. A asi když to říkáš. A začneme na obtížnosti světa easy. A pak to ještě zkusíme zvýšit a uvidíme, jestli se to bude nějak lišit, co se týče damage nebo healování. A no, já ho dopustit. Co ty na to? Těšíš se? Ne. Chceš jestli v prostředí místnosti? Bojím se. Pojďte, pane zombie. Tady. No pojďte, tady máte pana Bubu. Buchni ho. Zombíku, masičko. Au. Jseš dobrý, no. Tak ho majzni. On je blbej, mě chce zmlátit. Tak jo, už ho ne. Už ho ne. Sválně. Dobře. Tak jo, dal jsem mu 3 hity. Pane zombie, vy ho máte zmlátit. Ubírá ti aspoň něco? Jo, ubírá. Tak jo. Zabil tě. Takže jdeme zjistit, jak dlouho mu to trvalo. Nech mě bejt! Já nejsem masíčko, to ne? Takže zombíkovi trvalo zabít Bubu 23 vteřin. A byl teda trošku blbej, protože na mě neběžel pořád. Hold na easy je trochu hloupej. Takže co nám zbývá jiného, než to pro vás zkusit na obtížnost normál. Tak jdem na to. Takže, Bubu, jsi připravený? Ne. Beru to jako ano. Tak. Ne, pane zombík. Pane zombík, tady. Už jde? Jo, máme zombík. Tu normál nastavenou. Jo. Buchni do něj. Masíko. Mě nechce. Tohle se zvrtlo. Masíko.
Ale se zvrtla, to se nemile zvrtla. Zavři to za mnou, ne. To byl blbej nápad. Halo, hej. Teď jo, já na něj kašlu, ten levadnej. Ty jsi mi zabil zombíka. Ještě ty začínej. Tak jo, pokus dva. Nevadí, zkusíme to znovu. Jau. Hej ty hajzle, pust mě ven, ještě že jsem ho nespawnul. Pust mě ven. Tak jo, ať se zaměří na tebe. Masiko! Au. Už ho mlátí. Tak jo, teďka po něm jde už docela drsně. OK. A je mrtev. Ne! Máš smůlu, já jsem ozbrojený. Trhni si. Ha, a máš to. Myslel si, jak si může vyskakovat. Tak jo. Ať se podíváme, jak dlouho to trvalo tomuhle. Tak jo, na normál už byl mnohem agresivnější. Jasně šel po tobě mnohem víc a aktivněji. A trvalo mu to oproti tamtomu jenom 10,5 sekundy. Čo, skoro světový rekordman, no. No, přesně. Rychlík. A já jsem zvědavej, jestli tam bude zase takovej skok u toho Harda. A jestli to dá po těch 10 vteřin. Já nechci. Ale mě se zabije. Teďka to bude bolet. Už jsi zvyklej, to už ani neucítíš. Můžeš mi věřit, hele. Jak to bych někdy lhal? No jasně. Pšt. Tam? Zase já, jo. Jo? A už jde. Hej, on má lopatu. To je nefér. Neberu. Chci nového účastníka. Jo, tak tenhle přišel vyzbraný, no. Ten je chytrej. Tak jedem znova. Když to nejde po lopatě, jde to lopatu. Vážně? Co jsem ti to dal? To je tak, když vybíráš spawner, no. Au, ještě platně. Vypadly z něj žaloty. Beru. Ne. Tak jo. Jo, počkej, na tom zápkama. Tak jo. Tak jo. Do třetice všeho dobrého. Do třetice. Snaž se. Ten vypadá čistě. Káš? Jsi čistý? Jo, je. Tak, pojď do mě. Tak. Dobrý, už tak. Ne. Už nech bojovat, neustupuj. Ty a ten po tobě jde. Hezky. Ten tě sejmul rychle a teď jde po mně. Nemá šanci. Ať je diameč. Tak jo. Tak se jdeme podívat, jestli to bylo... Ať meč. Ať doje! Myslím, že ti praskly boty. Ne! Můj laboratorní úbor není celý. Jsem infikován. Ne! Karanténa. Beru. Počkej, tak jsem to nemyslel. Vrať se. Vrať se sem, bubu. Proč ty bych jsi zhasnul. Jo. Baba. Zase to svítíme. Krásné rozsvěcení. Otevři mě. Jsi si jistý? Jo, jsem určitě úplně zdravý. Jo. Jo. Stopro. Já mám meč. Hej, to je nefér. Už jsem myslel, že tě ubuju. Ne, neumíš hrát jedna devíce, víš? Umím, ale nechtělo se mi. Tak jo, další zombík má to za sebou. A na hard mu trvalo zabít bubu jenom 7 vteřin. A myslím si, že kdyby se snažil, tak by to zvládl ještě rychleji. No, oni si tam zasekávají blbou ní od ty dveře. No, právě. Každopádně mě se při tom pokusu zničily boty. Ale já už mám nový. A vůbec to nemělo na mě žádný vliv. Jasně.
Jasně. A opravdu to na mě nemělo žádný vliv. Dostal jsem injekci proti zombíčí od takového zeleného týpka a jsem v pohodě. Já se bojím. A čeho, prosím tě? Tak to hodně se bojím. Podívej se, jaký bych mohl mít příznaky? Zelenání hlavy. To nemám. Vůbec. No přesně. Chuť na mozek. U tebe stejně žádný nenajdu, takže ta chuť už umřela. A takže já jsem úplně v pohodě. Dobře, budu ti věřit, To je ale dobře. budu se tebe dávat pozor. Získat si důvěru, to je první krok na sežrání mozku. Chceš mazíčko? Jej, Máříško. Musím zůstat maskován. Tak jo. Takže to bude pro tento díl asi všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud chcete být první, kdo bude o našich videích vědět, a já jsem si jistý, že chcete, tak dejte i odběr. Když tak můžete zmáčknout taky ten zvoneček, který netuším, co dělá, ale bude určitě důležitý. No vím, když máš YouTube v mobilu, tak ti vyskočí to notifikace. Tak to je hodně důležitý. Na To to je bacha. úplně super. No To je a úplně super. pište nám, co máme udělat v příštím díle. Já se na vás těším. Čau. Ahoj.